to tady... Bereš za špičku nebo za kmen? Asi za kmen. Zorvete, opustíte. Oba dva bušte najednou, kluci vzali. Tak to bude náš vánoční stromek. Je krásný. Tak jo lidi, je doma. Tak jo lidi, máme tady kouličky, vánoční světýlka, takovýhle různý ozdobičky, řetěz, všechno možný. My jdeme zdobit tenhle stromek. Musím říct, že je teda strašně veliký. Tak jo lidi, už tam máme pár ozdob. Tak jo lidi, jdem si tam dát ozdobu. Tak, máme ji tady, dámy a páni. Wow! Máme tady další ozdobičku. Mico, jdeš taky zdobit, nebo ne? Takže zatím to takhle vypadá, ale zatím z tohohle jsem dal jenom přijel z doby. To je docela hodně, ne? Můžu? Jo. Další ozdobička daná, kámo. Už se nám to začíná rýsovat. Kámoši, další přidaná koulička. To už se začíná, omlouvám se za ten prst. To už se začíná trošičku zelenat, ne? Další přidaná koule, která už něco zažila, to nevadí. Dámy a pánové, víte, co se stane zítra 24. prosince? Na tento mobil, na který natáčím tyhle ty videa pro vás, tak už tenhle ten mobil a la moji kameru budu mít jeden rok minule 24. prosince. Jsem dostal tento iPhone 7 a teď už to bude rok, takže já se strašně těším. Prožíval jsem měsíc toho mobilu, tak teď bude rok. Už je tady více ozdobiček. Jdeme z druhé strany. Další ozdobička se rýsuje. Z tady té strany je to docela čistý, takže já zkusím dát jednu ozdobu sem a třeba sem někam, takže jdem na to. Tak jo lidi, jdeme si tady dát mou další ozdobičku a já ji dám třeba takhle sem. Sice je to hodně blízko od sebe, ale tak no, tak tady asi nedám. Tak ji dáme takhle sem. Dobrý, máme ji. Míce už to tady všechno okukuje. No. Minule se to je lehlo. Teď asi jako ne úplně, no. Čau, čau. Ahoj. Další ozdoba. Nebo? Ano, další ozdoba. Je tady, dámy a páni. Tady tam, vidíte? No, tady ještě bych dal jednu. Máte tady trošičku záběr z výšky, zatím to vypadá podle mě dobře. Dámy a páni, Míce už se skovala, jinak jsme tady dali andělíčky dva. Tady je jeden, tady je druhý čerstvě nahozený andělíček, tady ten. Tak máme tady andělíčky čistě nahozený právě teď, tenhle už je tady nějakou dobu. Další přihozená ozdoba. A zatím to vypadá dobře, už se nám to tady trošičku rýsuje. A tady je Míca, nevím, co tam dělal teda. Asi si dává svačinku. Lidi, přidal jsem další dvě koule, tuhle a tuhle. Zatím to teda vypadá takhle. Takže myslím, že zatím dobrý a jdeme dál. Přibyly další tři ozdoby. Tak jo lidi, máme tady pár řetězů.
Tak jo, lidi, máme tady takhle ty řetězy. Červený už tam ani dávat nebudeme. Dáme, páni, svítí nám stromeček. Tak jo, lidi, ještě tam dáme korunu. Hvězdu. Protože to je...